Ahoj, já vás vítám u dnešního videa a dneska nás čeká to, že pojedeme do obchodu a koupíme si chobotnici, já ji potom zkusím nějak uvařit, jo? Prostě dneska bude vaření a ochutnávka chobotnice a uvidím, třeba ještě tam koupím něco jiného, že to nebude jenom chobotnice, ale v hlavním plánu je chobotnice. Teď jsme v obchodě a prodávají tady ignam. A tady to vypadá, že by mohl být fialový, tak já ho zkusím vzít a zkusíme ho udělat. To jsou nějaký škebele. Krevety. OK. Nepovedlo se mi sehnat chobotnici čerstvou, ale jenom mraženou, ale tak to nevadí. Ta čerstvá chobotnice je hrozně drahá a myslím si, že stejně asi nejlíp ji budou umět uvařit lidi v restauraci, prostě kuchaři, že tam ta chobotnice bude chutnat úplně jinak, takže nám to na ten můj pokus, jestli to vůbec zvládnu, ta mražená určitě stačí. Malé chobotničky, kalamár a pak klasické krevety. Jsou takový tuhý ještě, takže je musím uvařit, takhle to vypadá. Jo, jakože vypadají docela dobře, já doufám, že budou dobrý. Uvidíme. Jo, takhle to teda vypadá. Si vám sem pak dám fotku, tam to bude líp vidět, je tady špatný světlo. Do vody dávám chobotnice a já vám chci ukázat, co ty jejich chapadla udělají, když to dáte do té vody, oni se zkroutějí. Jsem třeba nevěděla, to vařím úplně poprvé, jo. Tak vypadá chobotnice předtím a když ji tam dám, jo, úplně je takhle už zkroucena, jestli to vidíte. Hustý. Takže chobotničky mám uvaření, musí se to předvářet, jo, většinou takových 30 až 40 minut. Já jsem do toho potom píchla vidličko a když už jsem viděla, že je to jako měkký, tak už jsem to potom vyndala. A ty kalamáry, tak ty se mají vážit 2 až 3 minuty, takže snad jsem to udělala jako v pohodě, dělám to poprvé. A to takhle. Jakože ta chobotnice, ta se teda jako smrskla, byla větší předtím. Fuj, tady bylo. Jakože to tam sedí, ty vole. To vypadá jak mimozemšťan, pro boha. Ježiši Kriste. No to bude mňamka ještě. Ty vole, já ji vidím do hlavy. To jako budu jíst tohle, jo, ty vole. No tak to asi jako úplně ne, ale. Ježišmarja, já se tam radši koukat nebudu. No, tak to bude ještě zajímavý tohle. Jak tady je kalamár, akorát, že asi tady nebude žádný, tady je jeden v celku. Jako to má očička. Takže co teď uděláme je, že jednou udělám tak jako na přírodno, to znamená, že tam dáme limetku, myslím, že, nebo citron, co jsem to koupila. Citron, lime. Takže těžko říct, bude to limetka nebo citron limet. Asi to mají v oboje, jako je to v obojetný, nebo já nevím, prostě to jsem koupila. Takže to uděláme na přírodno tady s tím, se solí a možná trochu česneku tam dám. Tak a druhá varianta je tady tohle. To jsem sehnala v obchodě, jako sorry za to světlo, fakt sorry, ale improvizace, jo, prostě mám tady na sebe postavenou lampičku. Jako chili garlic sauce. Snad to bude dobrý. Jako ChatGPT říkala, že to dobrý bude, já jsem to ochutnala, palí to jak prase. Smrdí to jak kimchi. Jo, to bude mě určitě. Pak tady máme teda krevety. A ještě jednu věc vám chci ukázat, co si uděláme. To je taková jako tradice, nebo co tady jako oni jedí, tak píše se to igname, čte se to ignam, asi, ignam se to vyslovuje, nevím přesně. Přítel říkal, že ještě nějaký jiný název mi říkal, jak přesně tomu říkají tady ty místní. Já si to nepamatuju, jako sorry, ale fakt si to nepamatuju, to byl takový divný název. Povedlo se mi sehnat fialovej, jo, musím to opatrně držet. Takhle to vypadá, takový kořen, jo.
A tady jsem to zkusila nakrojit a měl by být fialový snad, jo? Měl by to být fialový, tak uvidíme. Tohle se musí prostě krájet v rukavicích. To je hrozně toxická jako věc, než se to uvaří. Já jsem si na to jenom šáhla jednou na tu, co z toho, já nevím, z toho jde takovej jako sliz, nebo jak to mám jako popsat, já vám to pak ukážu, myslím si, že to bude vidět na té kameře. Tak mě z toho strašně svěděly ruce, jo, takže dneska tohleto. Tady rozkrojíme citron. Nebo limetku. Ne, to bude citron, tohle si myslím. A prostě to tam vyždím decentně, nechci to nějak jako extra přehánět zase. Tak, a dáme tam česnek. Tak, ty uděláme na přírodno. Tak, tady ty zkusíme udělat teda taky s tou pastou. Uvidíme, jak to bude chutnat. Tak.Ází na řadu kořen. Tak, uděláme asi jenom půlku, protože já bych fakt jako celý sama nesnědla. Takže takhle to vypadá vevnitř. A po naučení z minulé už mám rukavice a mě to zase nesvědělo. Jo, vidíte to? Tady to, jak je to slizký. Tak to, když jste na to šahli rukou, tak to strašně bude svědět potom po celém těle. Nebo aspoň mě teda, už na to jsem zvyklá. A je super, že máme fialový. Jo, to mám radost, jako fakt. Můžete to zkusit škrabku, ale to mi to minule moc nešlo, takže... Takže vařila jsem to poprvé a totálně jsem to nezvládla. Jo, při tom vaření se mi to úplně celý rozpadlo, takže jsou tady prostě tvrdší kousky, které ještě nejsou udělané a pak je tady totálně jako kaše prostě, no jako hrozný. Takže změna plánu, opečem to taky na tom grilu. Tak, už jsem to tam nandala. Jako musím říct, že to voní pěkně teda. Tamhle čaj, chobotnice. Hej, tak jako nakonec se mi to docela povedlo, ne? No, takže to jdeme teďko ochutnat, jsem na to zvědavá. Jako, musím říct, že z těch chobotnic mám fakt jako respekt, jo, že ježišmarja. No, tak jo, takže jdeme na to. Tak, začnu asi něčím, co bude prostě v pohodě, a to je teda tady Ignam. Ale chutná to trošku jak prostě brambora a houba dohromady taková. O, jako je to dobrý. Jako nic strašného. Jdeme zkusit ty kalamáry. Já se toho bojím, ty vole. To vypadá prostě takhle. Ježiši, no tak jo, no. No, je to trochu gumový. Ale jo, asi v pohodě, tady jsou teda dělaný na přírodno. A jako není to špatný, musím říct, že jsem čekala, že to bude teda jako dost horší. Tak. A teď tohle. Tady ta potvora. Doufám, že bude dobrá. Jo, chobotnice je dobrá. Tam hodně cítí ten česnek, citron.
teda, že taková jako kyselá. A jinak jako, jo, to je dobrá. Musím říct, že chobotnice je fakt jako dobrá. Takže když budete mít někde možnost, tak si dejte prostě chobotnici. Tak, a teď něco, na co jsem se hodně těšila. Tak, krevetky. Odlomí se hlava. Jo. Pak se odlomí ocásek. Pak nohy. A pak se oloupe teda ten krunýř. Jo, a ty jsou dobrý. Jo, krevety. Výborný, to asi všichni znáte. Všichni jste měli krevety? OK. Jo, mám ráda krevety. Já moc děkuji, že jste se koukali tady na to video, doufám, že jste si ho užili a vidíme se příště.